Na webu taky máte napsáno, že nejoblíbenější surovinou vaší je cibule. No jasný. Máte ji vytetovanou? Protože pokud se nepletu, tak máte vytetované jako oblíbené suroviny svoje. Mám a mám tady úplně vzadu a mám tam hnedka vedle toho česnek, aby tam hezky vonělo. Podpojí. Hezky. No, proč jste se rozhodl přijmout tu nabídku do televizní soutěže MasterChef a být jedním z těch tří šéfkuchařů? Protože se vracím k nějakému splněnému snu. Čiže když jsem úplně nevěděl, co dělat, šel jsem na kuchaře, tak ještě jedna z těch variant byla, že jsem chtěl být herec. A prostě rád se ukazuju, nebudu říkat, že ne. A takže když přišla tahle nabídka, tak já jsem proto, prostě potom sáhl, udělal jsem všechno pro to, aby to šlo, abych mohl. Splnilo to vaše očekávání? Jo, za mě to super. Jako, jak hodně to, jaký tam jste, je role? A já jsem tam za Přemka Forejta, takže já jsem... Jste vy? Úplně vy? Já jsem já. Vlastně si moc nedokážu představit, že byste, myslím, minimálně vy tři, jako šéfkuchaři, neměli nějaké pokyny, jako ty buď trošku hustší, ty jako Uber a tak dále. To je jako jsme tam sami za sebe. Proto já si myslím, že ten tým je tak dobře vybraný, že ani jako není potřeba, že každý máme tu vlastně tu svoji roli sami sebe. A takhle to funguje. Je ta soutěž o vaření? No jasný. Já vím, že jo, ale jestli ten, kdo má šanci v téhle soutěži uspět, je ten, kdo umí nejlíp vařit. Ano. Nebo jestli ten, který to umí úplně nejlíp odprezentovat, který má nejlepší sebeprezentační schopnosti a tak dále. Vy nikdy nevíte, kdo vás a jak vás překvapí. Tím, že tam jsou každý, vždycky začíná nějakou výzvou, tak vy nikdy nevíte, jak ten člověk se k té výzvě postaví. A vy máte člověka, který třeba jako může uvařit skvělé jídlo, ale pak třeba může vyhořet něčím jiným. Každý je v něčem dobrý, ale tahle soutěž je tak náročná, že ten nejlepší vlastně musí zvládnout úplně všechny ty výzvy. Takže kdo odprezentuje lepší jídlo v té výzvě, tak jde prostě dál. Takhle to je. Vy jste v prvním díle téhleté řady říkal, největší překážka každého kuchaře je malé sebevědomí a malá představivost. Mm-hmm. A takový tam někdo je v takové soutěži, kdo by měl malé sebevědomí a malou představivost? No, ty už tam nejsou. Rychlý přírodní výběr. No tak ti už tam nejsou, to jsou jako... Každý kuchař, kdo jde do takovéhle soutěže, nebo kdo jde do téhle soutěže a jde tam s tím, že to chce vyhrát, tak prostě musí si být jistý s tím, co dělá. To, co uvaříte, tak musíte vědět. Tak kdybych já uvařil jídlo, třeba ho ani neochutnal, ale dával ho lidem a pak stál a... Nebo já to nikdy dělám, já to dělám hostům, že jim to dám a tak co, je to dobrý, dá se to? To děláte? Ne, jo, ale zase... To je trošku riskantní podnik, teda, není to úplně, je to trošku kyselý. Ne, já to dělám jako ze srandy, já vím, že jim to bude chutnat, protože já to beru tak, když to chutná mě, tak to musí chutnat i těm lidem, já vařím to, co já bych chtěl rád, co já bych chtěl jíst, tak to dávám svým hostům. A myslím si, že každý, kdo jde do téhle soutěže, tak to jídlo, který uvaří, tak si za něj musí stát a musí být sebevědomý v tom, co já. A chci, aby to, a já hledám něco kreativního. Já chci, aby ten člověk má zvládli nějaký základy, ale ať se nebojí si s tím třeba hrát. Někdy je to na obtíž, ale...